Čus, je Šivrejka a dneska to je Šivrejko z Minecraftu a dneska tady máme zase další díl ze slimeu nebo ze slime ranchera v Minecraftu. Protože minulý díl se vám celkem líbil, tak jsem si říkal, OK, tak natočíme další díl. Nicméně, dneska se nacházíme zase v poušti a v podstatě ta zóna je taková ta nejjednodušší, taková ta nejvíc přístupná, nejvíc easy. No a proto jsem se tady vydal jako hledat nějaký další slime a našel jsem tady tohodle malinkatýho slima. Nevím, co to sakra jako má být za slima, ale to zjistíme teda až potom. Rovnou si ho vezmeme samozřejmě k nám. Ne, takhle jsem nechtěl, kámo. Jo, dobrý. Leopard slime to byl, OK, takže máme malinkatýho leopardíka a byl to rare slime, dobře, tady máme další, počkej, hele, ukáž, jak vypadá, to vypadá hezky, tohle jsem v podstatě měl před minulým díle na miniatuře, to čeho jste si mohli teda všimnout, no a dneska, lidi, teda to tady ještě budeme samozřejmě trošičku proskoumávat, tady máme dalšího leopardíka, super, no a jsem zvědavý, co a jak tady dneska jakoby objevíme, jaký teda slimy tady další objevíme, já se ještě v rychlosti jen kouknu tady, jestli náhodou tady nemáme nějaký další jiný slimy, někdy si myslím, že spíš asi tady žádný děčko nebudou, nevypadá to na to, že by tady teda jako nějaký jako extra slimové byly, no takže asi se rovnou teda vydáme zase zpátky, koukám, že tady ne, tam opravdu fakt nic není, vydáme se zpátky, ups, dobrý, ale spolu jsme přežili, vydáme se zpátky a půjdeme momentálně stavět nějaký ty ploty, protože co si budem, já nechci, aby mi ty slimové tam nějak jako umřeli, nebo vylezli prostě pryč. Musíme najít nějakýho teda toho villagera, který nám dá nějaký ploty, nebo nám dá možnost třeba aspoň vzít si nějaký dřevo, nebo cokoliv prostě a můžeme, ať můžeme stavit. Samozřejmě můžeme minovat dřevo všude možně jako jo, můžeme tady minovat, ježiš, oni mi fakt utekli, co jsou hajzlíci, tři a jdou za sebou, ty kráso. To je jak tři čuníci, bože, ok, leopard slime je tady, takže tohoto musíme mu tady udělat, no, samozřejmě si asi vezmeme tady jídlo, to je jediné, co teď momentálně teda máme, no, a já teda, aby se přiznal, tak vůbec nevím, kde teda sebereme nějaký ty, nějaký to dřevo, já se v rychlosti musím kouknout na nějaký teda ty, villagery, jestli náhodou jeden z nich to teda nenabízí. No ale samozřejmě, pokud se vám bude velký líbit lidi a chcete další díl ze Slime Rancheru v Minecraftu, nezapomeňte hodit like, a když tady bude samozřejmě 800 likeů, tak natočíme další díl. Nicméně, máme teda, proto můžeme kupovat antidote a takhle, tohoto teda můžeme vyměnit za smaragdy, to se celkem hodí. No a no, za emeraldy, soráč, toho ty smaragdy, bylo to takový jako na hovno, ale co si budem, je, pardon. No ale nicméně. Půjdeme teda ještě tamhle zpátky rychle, půjdeme teda ještě tamhle za tím villagerem a vezmeme tam teda snad nějaký ty věci od něj, tenhle ten neměl skoro žádný věci, anebo jestli si mám fakt jako dřevo normálně random prostě takhle brát, jako brát, sbírat jakoby prostě z těch stromů, tak já se ho klidně sbírat budu, ale jako nevím o tom, jestli to mám takhle dělat nebo ne, přece jenom nechci to tady všechno zničit, že jo. Když to jste jako asi všechno nezničím, ale nechci to tady prostě ničit jednoduše. O, počkej, to je novej slime? Co to je? Čumte na něj! Thornbush slime, to jsme myslím, že minule měli, pokud se nemýlim, ale nakonec jsme ho potom jako nějak neměli, no to je jedno. Hele, tady máme teda dřevo, že si můžeme teda nakupovat, takže já tady asi jako budu nakupovat dřevo, takže si nakoupíme teda, oho, ok, docela dost dřeva jsme si nakoupili. Jdeme tedy stavět. Já si jenom zajdu teda na ty prasečí slimy, tam je trošičku rozmnožíme. Zároveň teda trošičku je i pokylíme a uděláme si teda z nich nějaký jídlo, protože už mám teda ten malý hunger jak sviň. Ježi, já jsem degeš, to jsem neměl dělat. To jsem neměl dělat, to jsem jim takhle vyhodil prostě dvě vajíčka, proč? No dvě vajíčka, dvě srdíčka, boha. Ten Thornbush slime vůbec nevím, kde třeba, tady má být Thornbush, jo. On už nějaký zdrhá. Proč všichni zdrhají stejným směrem? Můžete mi říct, proč všichni to zdrhají stejným směrem? To je fakt divný, hej. Takže hoši, někdo z vás je tady nemocný, co teda takovou tady koukám, takže na někoho hodíme teda antidote. Slime healed, parádička. Tak, rovnou teda zase budeme tady takhle krásně množit ty naše slimy, ano. Prosím, množte se. Množte se. Dobrý. Ještě tady můžete se množit.
mám ještě spoustu slimeů, ale prostě proč musí být všichni najednou, to je takový naprd. Tak, tyhle ty teda můžeme zabít. Dobrý, máme z nich nějaký jídlo a necháme to upéct. Bum, tady necháme dřevěný meč, aby to vypálil. No, a já musím na ty leopardní slimy. Kam mi teda zdrhli ty, tam jsou leopardní slimy. Oni tam furt jdou dál, jsou chujové. Ok, hele, já si tady udělám asi teda krafťák. A uděláme si teda nějaký ty ploty, aby teda to vypadalo nějak takhle. Protože přece jenom nechceme, aby to teda vypadalo fakt jako odporně. Já to teda fakt nechci, aby to vypadalo odporně. Takže tady si uděláme tohleto, takhle a takhle a šup, uděláme nějaký ploty. Máme jich jenom 15, takže já si musím dělat ještě nejdřív torčky, nebo torčky, ty styky, takhle. Bum, ok, teď bychom toho měli mít teda docela dost. Dobře, máme stack a něco, jdeme jim to tady teda opravit. Hele, Thornbush slime je tady, takže tohle teda tady opravíme už rovnou na začátek. Uděláme to, jak to uděláme? Já si vezmu už normální dřevo, normální plenky. Ne, tohoto nechci, boha, tak jsem degeš. Znič tohleto, prosím tě, díky. Znič to, uděláme to jednoduše a to v tím stylu, že uděláme takhle. Polož to, díky. Teď to dáme takhle na to, aha, dobře, jasně. A tady asi budeme muset jako docela dost věcí ničit, jak na to koukám. No, ale tak nevadí. Nový objektiv, breed free slimes using the heart. Ok, to bychom za chviličku mohli klidně udělat. No a já to tady takhle zabarikáduju, takže oni přesto nebudou moci jít jakoby dál, víte co? Oni nebudou moci utéct. Tak. Tak, ještě takhle a takhle. Tak. Tady to krásně celý poničíme, z tohohle dostáváme nějaký věci. Tohoto taky tady můžeme zaterasit, že jo. Tak, žádnej slime prostě mi neuteče. Nic takovýho lidi, nic takovýho. Takhle, znič to prosím tě, dobré. Takhle to tady hezky opevní, ok. A stejně si říkám, že je velká škoda, že to tady neudělali v takovém tom stylu, jak jsem právě říkal minule, že prostě kdyby tady dali prostě tlačítko, jo, chceš to koupit, jo, chceš to koupit a čus, máš to koupený, jo, prostě to by bylo nejvíc easy jak sviň a ne, že to tady prostě musíte takhle obestavovat, to mě přijde jako nejvíc oprus, jo, ale tak jako jsou to ty tvůrci hry, jako jo, bohužel, no, já jsem tu hru nevymyslel, takže asi tak, mě by to ani nenapadlo prostě udělat něco takového v Minecraftu teda. Dobré. Tak, toto taky můžeme zničit, dobrý, tak, ještě to tady teda postavíme a budeme to mít teda hotový celý. No když, možná jsem to měl udělat, no, já to kašlu, uděláme to už tady takhle, když jsme to tady takhle načali, to je jedno. Tak, bum, tak a máme to, takže tady máme teda tohle slima. Já to vidím tak, že tady tohoto teda zničíme a hodíme slimíka ještě, no takhle slimíka, hodíme tomu tady takhle tohleto, tak. Teďko potřebujeme teda ty leopardy. Leopardíci, kam jste mi zmizli? Tamhle se dostávají pes úplně někam random prostě, já nevím proč oni jdou furt jedním a tím samým směrem, úplný idioti. Ach bože, a všichni tři aspoň na jednom aspoň je můžu dostat, prostě víte co, prostě sranda. Jeden, druhý, třetí. Dobrý, takže máme je zase zpátky, easy. Vezmeme si samozřejmě i nějaký srdíčka, který bychom právě mohli na ně použít a samozřejmě já si ještě takhle vezmu to jídlo. Protože fakt máme jako málo toho hungru a potřebovali bychom se trošičku hlavně i vyhýlovat, co si budem. No a půjdeme, až toho teda dostavíme, tak půjdeme určitě, aha, musím si udělat jenom jedno, no to je kráso. No tak jak to uděláme, toto já přesunu sem, no já bych si měl sehnat někde nějaký koul, no to ještě budeme muset řešit nějak. Tak tam hoď, sazenici a hodíme tam jeden prut, aby se neřeklo, a nebo dřevo. Hoď tam 41 dřeva, nazdar. OK. Aspoň jedno maso máme, jo? Tak, můžeme aspoň běhat. Tak, slajmíka máme tady. Tak, a leopardi už zase utíkají, dementi prostě. Hej, proč mi zase zdrháte? Všichni tři najednou, tyjo. Vážně? Raz, dva, tři. Všichni půjdete nahoru. Zapomeňte na to, že mi už zase zdrhají, ty vole. Už zase zdrhají. Proč mi furt zdrháte? V podstatě já to nemusím dělat ani tak vysoký. Mně stačí, když já to tady takhle zničím. A jenom to tady takhle prostě obestavím a už mi nezdrhnou. Ale je vtipný, že fakt všichni zdrhají jenom jedním směrem, takže mi stačí to udělat jenom tady takhle a mám to. A je to hotový, prostě oni už mi nezdrhnou. Prostě já to nechápu, proč jenom jedním směrem.
A boha, tebe taky si ještě vezmeme teda zpátky, vrať se tam, dobrý. A můžeme to tady v podstatě nějak tady jenom takhle dostavit, jenom takhle dodizajnovat, jako by v podstatě. Nic víc, jako není potřeba, no. Takhle, boom, boom, tady toho to můžeme taky doháje. Tady to máme takhle opravený, nemusíme to dát tím pádem tak vysoký, jak jsem to dělal předtím, to je zbytečně, že jo. Tady to můžeme takhle sdělat. Tady si vezmeme, že jo, tohleto. Pojď, vezmi to, díky. A toho dej sem. Dodělej to tady. A v podstatě to máš hotový, jakoby, protože oni půjdou stejně jedním směrem, takže to máš úplně jedno. OK, tak hele, mohli bychom tyhle ty teda rozmnožit. Jeden, druhý. OK. Mě by vcelku zajímalo, co se stane, když rozmnožíme, teda, když zabijeme tady tohohle leoparda. Jestli z něho získáme nějakou speciální věc. O, teď jsem dostal dalších 30 srdíček a 3 emeraldy. To je velmi dobré. Velmi dobrý profit, takže další ještě rozmnožíme, děkuji. Zkusíme zabít nějaký ty leopardy, jo. Dobrý, další, prosím, tadyhle ty dva uděláme teďko. OK, no a já bych možná mohl teda jednoho zabít. Zkusíme zabít jednoho leoparda a uvidíme, co z toho dostaneme. Jeden, druhý, třetí hit. OK, takže z leopardu dostáváte králičí košku. Králičí koška, bohaté jméno. Kdo toho sakra překládal, to by mě celkem zajímalo. Tak, takže je tady trošičku pozabíme a získáme z nich teda nějakou tu kůži. Mě by osobně zajímalo, k čemu ta kůže by nám tady měla být, jestli možná jako za tu ty kůži, jako když prodáme, tak jako z ní můžeme dostat něco jiného. Asi jo, ale jako nevím. Tak, tady to máme taky vůbec stavěný, tady je ten tornbaš, jasný. Tady máme prasátka, ty bychom teda taky možná mohli ještě rozmnožit. Možná teďko bude trošičku víc slimíků, ale nevadí. Ještě raz, dva. Raz, dva. Prosím, ještě jednou se rozmnožte. Hoši. Hoši. Bude se jako něco dít, nebo ne? Vy jsou venku. Ne! Doháje. Všichni chtějí furt jedině tím samým směrem, já to prostě nechápu. Lidi, můžete mi vysvětlit, proč prostě chodí furt jedině tím samým směrem? Napište mi do komentářů, co si myslíte třeba, že tam je. Na tom, tamhle jako v tom. Mě by to osobně zajímalo, co tam teda jako je tak zajímavého, že tam všichni chtějí, jo. Proč tam furt všichni lezou? To je fakt divný, hej. Dáme tady další jídlo. Tady si já vezmu jídlo, že jo, samozřejmě. Najíme se. Je to fakt divný, ty kráso. A hlavně se vyhýlujem. Tak. Jdeme se tím pádem kouknout tady na tím směrem, protože já jako nevím, co jako mám tady dá jako čekat furt. Proč ty slimeové jdou sem? To jsou jako tady ty korály, nebo co to tady jako je? Mě by to osobně zajímalo, třeba tady narazíme na nějaký jiný slimy ještě. Teda já si myslím, že asi určitě tady na ně narazíme, ale... Nevím vůbec na jaký, proč to takový hluboký, ty kráso? Uvidíme. Slimíci! Halo, kde pak jste? Dej se tady třeba nahoře? Vypadá to, že spíš asi ne. Nový objektiv do dealer is under attack. Co? Jaký dealer je pod útokem? WTF? Pillagery? Cože? No tak tohle by mi fakt jako nenapadlo. Tohle by mě reálně jako lidi nenapadlo, že pillager... paráda, díky. Pillageři budou útočit tady na tohohle dílera, to by mě fakt nenapadlo. To je docela jako kravina, no. Prej byl zabit mstitelem. Proč jsem byl zabit mstitelem? To je jméno, ty taky, to je hrozný. Tak, pojďte, hoši. A když je zabijeme, tak aspoň dostaneme nějaký věci navíc, což je super. 30 srdíček a 5 emeraldů jsme dostali. A hlavně jsme dostali tady nějakou sekeru navíc, takže můžeme takhle spojit, ale nebudeme to mít tu... No, nebudeme mít ty enchanty, to je úplně jedno, jestli máme enchanty nebo nemáme. Teďko momentálně v tom případě. Tak, takže tam teda nic není, takže půjdeme tady tudy rovně. A půjdeme tady nahoru. Prosím, ať tady nějakýho teda novýho slima najdeme. Tady už máme nějaký spavner, takže by tady teoreticky něco se mohlo spavnovat. A zatím teda žádnýho teda tady slimíka nevidím. Slimíci, kde pak jste? Tamhle! Už se spavnul!
Co to je? To je něco mezi šalkrem a slimem, ne? Ukaž to. To je hustej. Limpet slime se jmenuje. A je to teda common rarita, takže to je taky nic moc teda, no. No ne, ne, že nic moc, ale takovej prostě normál. WTF, co to je? To je ježek? Spiky slime. Nice. Máme novýho slime a tamhle koukáme ten limpet, takže bychom ho mohli dostat. Ale, ale, co to tady máme dole? Jasně. Tady jsou ty limpetové. Toho musím dostat. Pojď. Limpet. A další limpet. Paráda. Takže tamto limpeta už nemusím brát. Takže máme teda tři limpety a jednoho spajka. Ten spajk je dobrý, toho si vezmem určitě. Tam je co vidíme, co že se hejbalo. Jde zase limpet, tak nic. Toho už máme. Ale jinak si ho vezmem. O! Oh! To co je? Kámo. Domestic slime. Tak ten je hustej. Ten se mi líbil. A je rarovej taky. Takovej fialovej slimík, ty kráso. Vypadal hodně dobře. Vypadal hodně dobře. No ale mě tak napadlo, že abych se měl asi vrátit zpátky a měl bych jim to tam opravit. Protože jestli to mi zase zdrnou a budou všichni cestovat jedním a tím samým směrem, tak to bude pěkně na prd, co si budem. Takže já chci nejdřív zachránit toho domestic slima, nebo zachránit. Nejdřív ho tam chci takhle dát, protože on má být domestikován jako už od toho jména, že? Bloom slime, Dark Knight, co? Tady nevím, že máme mít takový domestic slime je tady. Jo, máme ho tady, on mi ani nezdrne, takže já mu nemusím nic dělat. Nice, tak to je fajn. Takže to je dobrý. A koko slime, ok. Já se akad vyhýluju, nebo vezmu si hunger. Tady by měl být teda ještě nějaký další tam u nás, takže tam bychom to měli nějak zaterasit. A všichni furt lezou jedním a tím samým směrem. Všimněte si toho, všichni, i tady ty noví zase lezou tím samým směrem. Proč? Proč? Spiky slime. By měl být někde tady, ale není tu. Mi chcete říct, že už mi zdrhnul. Jako je to možný. Ale kudy mi zdrhnul? A zase taky tadyhle ty... Jo. Limpetové zase taky jdou stejným směrem. Takže jestli jdou všichni stejným směrem, tak samozřejmě ty spajky musí být někde tady. Spajky! Kde seš? Já ho nevidím, lidi. Takže spajky mi utek. Do hajzlu! To mi teda docela štve, abych se přiznal na féra. Nevadí. Ale musím říct, že já jsem hrozně rád za toho domestikovanýho. Ten domestik, ten se mi hrozně líbí. Mi vypadá hodně dobře, takovej prostě s rohama, fialovej. Vypadá dobře, vypadá dobře. No ale dneska lidi, to asi ukončíme. Získali jsme teda nějaký dobý slimíky. Trošku jsme to tady opravili. Tam máme koko slima, ok. Toho jsme ještě, já si myslím, že nedostali. No máme teda nový slimíky a já myslím, že příště bychom teda vždycky mohli pokračovat zase dál. Teda pokud samozřejmě budete chtít, že jo. A seženeme teda ještě nějaký jiný slimy, jo. Takže snad to vyjde. Takže asi tak, mějte se a zatím.